15. Meráš čas? Hej. 10. 5, 4, 3, 2, 1, start. 100 pravá, 5 výpust. A levá jedna dlouhá, utáhne 2. I hned pravá jedna výpust. A 70 pro brzky pravá, 6 málo utáhne. A levá 5 dlouhá, utáhne 6, 70. Pravá jedna výpust, 70, horizont full, 70. Pravá 5-6 dlouhá, málo utáhne. A levá 1 výpust 70. Probrzky levá 6 a pravá 4 dnu dřeš. Do levé 6-7 výpust dřeš a 150. Horizont probrzky a 70. Pravá 6-7. Pravá 6-7. 70. Levá 3 dlouhá, drž 70. Pravá 3 výpust a 100. Levá 1 a levá 5 dnu a 70, pravá 6 a 70, levá 5, 6, 150, levá 3 a 100 vlevo, pravá 5, ostrá výpust pod keř a pravá 1, 150, pravá 1 dnu a 100 probrzky přes horizont, levá 5, 6, utahuje 6 a utáhne 7 do úzkého, 7 do úzkého. A pravá 3 dlouhá. A levá 2 dlouhá přes horizont dvakrát a 100. Levá 4 a 100. Brzda. Pravá 6-7 dlouhá výjezd dnu a 50. Levá 6-7 a 50. Pravá 5 ostrá 70 na horizont a 50 probrzký pravá 7 a 200. Probrzky levá 6 dlouhá, utáhne. A 100. Pravá 6, rozbalí 5 dlouhá na horizont full. A levá 1, 150. Levá 5 do lesa, i hned pravá 5, 6 a 70. Probrzky přijde levá 5, 6 a pravá 5, 6 ostrá. A levá 1 a pravá 4 kraj a levá 5 kraj a pravá 6 dřeš bordel a levá 1 dlouhá a 100. Levá 1 na horizont vpravo a 70 probrzky, pravá 3 přes horizont a levá 5 a probrzky 20, levá 7 a 50. Pravá 7 přes horizont utáhne 50, levá 6, 7 a 70, pravá 7 přes horizont a levá 5, 6 a pravá 5, 6 vypust na horizont a i hned pravá 3 a levá 2, 100 probrzdí pravá 6 dlouhá, utahuje dnu a i hned levá 7 dlouhá vypust, levá 7 dlouhá vypust a pravá 2, 100 probrzdí levá 5 v dnu a 30, pravá 7 vypust, pravá 7 vypust a levá 1 a 100, brzda levá 6-7 rychlá vypust, levá 6-7 rychlá vypust a 100, levá 5 i hned pravá 3 a 150, probrzky pravá 5-6 krátká štěrk i hned levá 6-7 a 100 vlásenkou, pravá 5-6 krátká vypust a 70, pravá 5, 6 utahuje v dnu a levá 5, 6 ostrá v dnu. Levá 5, 6 ostrá v dnu. A pravá 5, 6 a levá 6, 7. A levá 6, 7. 70. Pravá 5 vypust a pravá 3 dlouhá. Probrzky odboč levá 8. Odboč levá 8. A levá 1, 50. Pravá 8. Pravá 8. A 100, levá 4 dlouhá štěrk, utáhne 5-6 bordel, 5-6 bordel a 150, levá 3 krátká přes cíl a pravá 1-300,
tedy 40,8. Předtím to bylo 30, 43. Děkuju ti za závod, Pepi. Děkuju.